Tak, zdravím vás lidi a jste tu správně, jestli jste přišli se podívat na stavbu sochy a bude to socha jedné z legend českého YouTube a to mistra, jak už z nadpisu víte, Gonkiáše. Takže jdem na to. Takže Gonkiáše mám zafixovaného, tyjo, tak 7-8 let dozadu. S tím, že si ho pamatuju jako odborníka na redstonek, takže uděláme mu takovou redstonový velký blok tady. Tak, i když já ten redstonový blok bych mohl pak použít něco jinačího, no. Takže redstoneový blok, klidně si to spočítejte, budu to stavět pomalu, takže si myslím, že to zvládnete i vy všichni ostatní. Tak, tady pěkně nožičky, už to mám trošku předpřipravené, protože kdybych to neměl předpřipravené, tak by to trvalo trošku déle, takže proto. Tak, ale určitě ho neošidíme. Tak, tohle by byla základ nohy. Základ nohy je 4x4 a noha se pak od toho bude i dál odvíjet. Tak, tady mu to pěkně spojíme, aby ho nic nepřišel. Tak, základ. No, co se týče Gonkiáše, byl to asi takový jeden z prvních hráčů Minecraftu, kterého jsem sledoval na YouTube. A musím říct, že už je to teda pár let dozadu. Měl tam nějakých, já nevím, 3-4 série, než teda se stáhnul do ústraní a začal točit i něco jinačího, protože evidentně ho asi Minecraft přestal bavit, anebo už nebyl pro něho prostě tak, jak se to říká, inspirativní jako těch pár let, co to točil. No, každopádně kanál si určitě na YouTube ještě nechal, s tím, že se tam nějaké videjko objevilo, ale teďkom se teda soustředí spíš na platformu Twitch. A vím, že tam tehda, když si zmiňoval v nějakém tom videjku, že měl nějaké problémy s tím, že s YouTubem, takže se na to ve své podstatě vyprdl. Šel radši do Twitche. Mě teďkom nevím, jak si na tom vede, ale myslím si, že kdyby toho YouTube vydržel, tak má takový možná větší fame než gamer, protože v začátcích měl fakt strašnou spoustu fanoušků a diváků, kteří fakt na ty videjka koukali a musím říct, že fakt byl inovativní a co se týče těch jeho redstone návodů, byly fakt dobré. Dokázal to pořádně vždycky vysvětlit. A tak no, takže tohle mu postavíme na počest a samozřejmě pak bych se nebránil ani tomu, kdyby jsme postavili další nějaké legendy českého YouTube. Určitě mám něco v plánu ještě, kromě Gonkiáše, akorát, že mi to teďkom dalo celkem zabrat. Ta jeho postava, protože ono jakoby najít na to vůbec ten screen, jak vůbec vypadal a tak bylo to trošku náročné, no. Protože jsem tahal obrázky tyho odevšať snad, aby si teda nějak to v hlavě ujasnil. No, každopádně nebude to jenom tak obyč postava, uděláme ji trošku jinak. Uděláme ji totiž takhle s nožkou vepředu. Tak, šup, šup, šup. Za chvíličku budeme mít první nohu. Tak, takhle. Tady dáme červenou vlnu. Tak. No, začíná se nám to pěkně rýsovat. Tady jsme ty prostory tak nějak vyplnili, ještě budu muset vyplnit tady ten zbytek.
Každopádně stavím to z toho základu, jo, jste prostě jste základní vlny, aby kdybych náhodou někde chtěl save, tak není problém asi ho poskytnout. Takže aby vám to fičilo i na normální vanile. Takže základ si myslím, že dobrý, ne? Když se na to kouknete, tady má svůj redstone blok, který teda ještě pak dokončíme. Tohle mám pomocné bloky, abych věděl, jak je to jakoby od sebe, stejně i ta noha, ta na té druhé straně, aby to vyšlo tak, jak bych si to představoval. A jdeme dokončovat teda ten vršek. Začneme asi hlavou. Dělám to s vámi pomalu, abyste si stihli dělat zápisky. Tak, a gonkiáši, jo. Takže tady uděláme kutička. Kutiček půjdu takhle, dva bloky. No, ještě jeden tam dodáme. Tak to je ideál, ideál standard. A tady dáme jeden takhle, bude to takový čtvereček. Nebo takhle, ještě dolů, jo, dolů to bude. Tak, tady dáme další. Tak a teď nevím, jestli to ještě popotáhnu trošku. Zatím tady doděláme teda ten spodek, ta hlava končí vlastně tady. To budeme muset akorát hodit do černé, aby to pěkně odpovídalo. Tak a dole je vlastně tam taky černá. Myslím, že to mám tak nějak, jak by si to představoval, je to tak. Uděláme ještě tady. Oh. Uděláme ještě tady zbytek. Stavím to každopádně v kreativu, protože normálně to by to bylo dost složitější, ale taky neříkám, že nemožné. Tady dáme to černo, uděláme. Bude vlastně taky černá. Na hlavě. Takže paní, kdybyste to pak chtěli nějak rozpočítat, přepracovat, není problém. Já ale myslím, že to mám jakoby tak nějak udělanou, že byste měli všichni stihnout a normálně si to spočítat. Ty vlny, co tady dávám, kdybyste si chtěli vlastně vytvořit něco svého. Takže tady má být ještě černá a zbytek černé. Tak, sválně kouknu, jestli to tady nějak souhlasí, jestli to je OK. Na obou stranách ještě teda doplním tady tenhle ten zbytek dole. Vygumky až na hlavu. Takže, šeš. A tady se mi zdá, tady má být ještě černá dole. To stejný tady, to jsem ostatně říkal, že to bude muset ještě změnit. Tady dám černou a ukáž, tohle zelená, zelená. No takže je trošku škoda, že se stáhl z YouTube, ale ostatně jestli mu ten Twitch vynáší lépe, tak se tomu zase nedívím. No. Každopádně říkám, kanály můžete ještě ho najít, ale kdo budu pamatovat, fakt jenom pamětníci. No, je to přece jenom asi tak 8 let dozadu. Ale i tak pro mě patří jakoby do takové větší inspirace. Tak, tady dáme ještě červenou. Použil bych i klej, ale ty kleje jsou jakoby takové pro mě nevýrazné, takže to udělám jenom čistě z vlny. Pro tuto chvíli samozřejmě, kdo by si to chtěl jakkoliv upravit, pak není problém, že ho použít jakýkoliv mod a udělat si to více líbivější, dejme tomu. Jinak je to prakticky čtvercová soustava, no, nic lichého tam nemám. Většinou ty základny, třeba na ruce jsou 4x4 bloky, na hlavu, dejme tomu, nevím, kolik jsem tam měl, no, stačí si to spočítat, myslím, že ty u 10 bloků vidíte. Tak a příště nevím, no, koho si dáme. Na jakou legendu si vzpomínáme. Ale jednou mám v plánu, no respektive už mám dva youtubery takhle načetnuté v hlavě. A
Budou to taky takové, dalo by se říct, legendy. Tak, tady musíme udělat ruce. Ty ruce ty budou každopádně takhle, nebudu to úplně celé vyplňovat, protože tolik času rozhodně tímhle trávit nechci. Rozhodně ne. Uděláme to tak nějak normálně. Aby nebyla nikdy díra a aby to trošku vypadalo. Přece jenom gumky, až si to zaslouží. Za tu inspiraci. No, každopádně, když zapátám takhle v paměti, tak těch lidí, co jakoby odešlo a co si člověk na ně ani nespomene, tak je fakt hodně. No. Jak jsem projížděl nějaké ty staré seznamy videí, tak jsem si říkal, že někteří se teda zvykli úplně, ale někteří vydrželi a buď natáčí něco jiného, nebo se stáhli, jak už jsem říkal, na Twitch, no, prostě na jináčí platformu. Takže jak jsme na tom? Takže tady nám chybí už jenom dodat žlutou a tím pádem máme jednu ruku hotovou. Tak ještě jeden blok a tady dáme tu svoji klasickou tu křížovku, tomu říkám. Ne. Další bude tady. Jako úplně některé věci se dodělat na té postavě nejdou, jo, protože jsou nesmyslné, nebo respektive ne v takovém určitě rozpoložení, v takovém stavu, jak si já představoval. Tady takové možnosti základní MC ještě nemá. Už by bylo třeba mody. Ale říkám, ty se mi zatím dělat nechtějí, aby to bylo tak nějak rozumně i stáhnutelné. Protože když máte jakoby nějaký ten mod a máte tam základní verzi, tak on pak, jakoby, když odendáte ten mod, tak všechny ty bloky, které tam byly, tak se odstraní automaticky. Tak, tady potřebujeme ještě koberec, OK. Jo, a zadní stranu, aby nevypadal jak rozkuchané kuře. Tak, šup. Zvědav, kdo bych chtěl, do komentářů klidně mi napište, kdo je pro vás takhle legendou a koho v případě postavit. A legendou myslím takový, co jsou už třeba, nebo co byli na tu, tak 8 let dozadu. Nebo 5 let. A uvidíme, jestli se nějak shodneme a jestli se trefíte v tom, co teda padnu do budoucna. Koho ještě postavit. Šup, šup, šup. No, takže záda máme hotové. Záda, noha, zadní. No tak zadní stranu máme prakticky celou hotovou, tak to je super. Takže tady bych ještě trošku došmudlil ty redstony, aby to vypadalo. Ještě jedno okno. Jako mohl bych tam ještě něco udělat jinak, že jo? Bez toho nového bloku, ale já si říkám, že prostě redstone k němu tak nějak patří, takže to tak udělám. Jako ty varianty je ještě dost, jo. Protože vzhledem k tomu, že to je taky kostička o stejných stranách, tak by nebyl problém tam udělat cokoliv jinakšího. Minecraftového, že jo. 10 kostiček se staví před 7 kostičky. Tak super. Takhle jde prostě postavit tu kostku, no. Pak tam tu jednu nohu a pak ty další nohy, jo. To se to pak odvíjí. Takže super, restaurovaná kostka je hotová. Co nám chybí? Jo, už vím, co nám chybí. Tohleto, takže tohle musíme taktiž tady dodělat. Samozřejmě, co je základ redstoneů, repeater, takže tady dáme jeden repeater, gonky a švě ruky. A takhle, takhle, aby to nějak vypadalo. Takže tady se šedí, taky šedou vlnu, tady jste dostali taky šedou, tady tyž a poslední šedá bude tady. Tak uděláme bílý.
Tak k repeateru se ještě vrátíme, máme tam ty možný. Tak ještě ruku teda, musíme doštilovat. Jak vidíte, ruka také 4x4, jo. Pěkně jedna vlna za druhou. No a někdy vtipne teda koukat na ty youtubery, kteří si nechali ten kanál a natáčeli třeba, jak byli mladí. Tak jak vypadají teďko, no, trošku jakoby, no trošku, k nepoznání, takhle to řeknu. A hlavně někteří se fakt člověku vykouřili z hlavy. Tak, jak jsme s tou rukou na to. Tak, posledních pár kroužků. No, každopádně prostě jsem si to připravil taky z jednoho důvodu, že prostě nechci, aby to videjko bylo strašně dlouhé, takže se to snažím udělat nějak normálně, protože ne každého tady baví stavění, ale zase musím říct, že může to být inspirace pro někoho dalšího, aby si tady postavil, co uzná za hodné. Tady dáme modrý. Tak už to dokončíme růžovýma. Tady dáme taky, aby to bylo pěkně do mozaiky, tady dáme jen červený. No, možná bych ještě mohl ten repeater trošku zvednout, aby tady nebyl ten šlic červený. A nebo ho možná nechám tak, uvidíme. No. Takže, tohle by bylo skoro kompletní, já se ještě kouknu, jestli tady nechybí nějaká kostka, která by mě prudila v tom, že tam nemá být. Tady obouchnu ty redstony. Šup. No a myslím, že gonkiáž je skoro hotový, ale ještě vezmeme tady sprůsplenky a ještě jsem říkal ten bílý koberec. Tak jo, takže bílý koberec dáme semhle. Šup. A ještě jsem chtěl tady doladit tu hlavu a tam potřebujeme ještě černý koberec. Černý beru šedý. Plenky potřebuji tak ještě. Tak. Ze předu by to bylo už hotové. A ještě jsem chtěl, co jsem chtěl, jo. Ten repeater. No, eventuálně bych ho mohl ještě zvednout. Uvidím. A já si myslím, že takhle to úplně stačí. Gonky až jako vyšitý. No, takže já doufám, že se vám tohle stavěcí videjko líbilo. Tady jsem už trošku experimentoval. Uvidíme, kdo bude stavět vedle gonky aše. Ale myslím, že toho taky poznáte. Bude to ve stejné jakoby té pozici. Proč ne? Když je to legenda, tak prostě to bylo. Je to prostě ideální pozice. Tak, zezadu se koukneme ještě. No, a to máme gonkiáše. Takže se s váma loučím. Doufám, že videjko se vám líbilo a cokoliv byste dál chtěli postavit, tak stačí říct a ještě to možná provedem. Tak, tohle jsem nechtěl úplně. Tak, a je to. Takže já se s vámi loučím a mějte se hezky. Ahoj.